Vítám vás u další epizody, jsme série Planet Zoo, tentokrát z modu kariéra. Nacházíme se v Myersově, ježišmarja, jak se to jmenuje, v Myersově, zoo na jezerním ostrově a naším kolem je dát teda tady tuto zoologickou trošku do pořádku. Tady máme vlastně přímorožce, já jsem si myslel, že je to vidlorož americký, tak to mě teďka překvapilo. Každopádně nacházíme se na zoo na jezerním ostrově, kterou musíme dát tak nějak jako do pořádku. No a nám na stříbrnou hvězdu vlastně stačí jenom umístit dva různé druhy zvířat, aby jsme měli 14 a budeme mít tu stříbrnou hvězdu. Takže to je jedna věc, kterou chceme udělat. Další věc, trošku tady musíme zapracovat na té spokojenosti. Já jsem se tady díval trošku na ty naše návštěvníky a oni zase ne, že byli, no, byli i spokojenější, dobře. 67, teďka mě to klesá, člověče, mají žízeň. Já jsem trošku zvedal to vzdělání, koukám, že jsou tady ty odpadky, ale to už by tady měli pomalu uklízeči začít čistit. Tady by teda, předpokládám, že tady zametači někde jsou. To je taky samozřejmě nedostatkem těch odpadkových košů, který ty návštěvníci mají, takže musíme je sem dát. Tak, dáme ho semka. Protože jak budou mít ty koše, tak oni budou mít tendence to házet do těch košů ty věci, takže to je samozřejmě důležitý. Tak to máme, tady se nám to trošku zasekává ti zákazníci, tady to koukám je úzký hrdlo. No. A máme jich tady 1800, tak to není zase až tak špatný, no, teďka nám to kleslo, velká žízeň, No jo, no, co s váma. Tak, takže, jedna první věc, tady máme toho přímorožce, musíme mu dodělat ten výběh, ten jsme vlastně začali v té minulé epizodě. Tak, co by ty bys tam chtěl, kamaráde, ten terén trošku upravit, to znamená, chtěl bys tam víc písku, tak to mě teďka překvapuje, až přímorožče. Takže ty bys tam chtěl tady ten písek, jo? Tak, toto máme, kamení, takže to ti tam samozřejmě můžeme taky dát, takže dáme tam našemu přímorožcovi tady to kamení. To je ončo, trošku víc toho písku. Bláho. A ještě víc toho, tady bychom mohli nahoře dát to kamení. Tak, takže to by si měl. Zeleniska máš dost, mu samozřejmě chybí ve výběhu něco na spaní, takže se pojďme podívat, co tady je. Bude ti toto stačit? No mělo by, já předpokládám, že toto je pro přímorožce jak dělaný. No, 100% a už jsi spokojený, ne? Skoro dobrý, akorát nemá obohacení zvířete potravou. Tak, na to se musíme samozřejmě mrknout do výzkumu. Tak, co máme vyzkoumáno? Campylobacteriózu, medvěda grizzlyho mandrila a pojďme teda na pokračování. Ježišmánko, ty hyeny musíme udělat. Campylobacteriózu. No, teď potřebujeme ty hyeny, ty jsou takový hodně nespokojený, prasata ty máme na max a žirafa taky a potřebujeme si teda udělat toho mandrila, jsme teďka taky trošku udělali, že ano, takže místo toho budeme dělat toho přímorožce. Tak, takže to bychom měli, přímorožec, neboj se, za chvíli to vyzkoumáme, budeš to mít. Tak, takže přímorožce máme nějakým způsobem hotovýho, my potřebujeme pohnout tady s těma, jak oni se jmenou, já si nemůžu vzpomínat, hyeny, protože ty jsou na tom zatraceně bídně. Tak, no a tady vidíte, že nám teda klesá momentálně ta spokojenost, ty bláho, 55, no nespokojení. No, co se dá s váma dělat, ještě bychom potom další věc potřebovali prodat nějaký zvířata, abychom, hele, tady máme mladýho hrabáče, abychom je mohli, potřebujeme prodat ty zvířata, získat ty záchranářské kredity a pak potřebujeme koupit toho tygra usurijského, což bude jeden z těch druhů, který
je nutný pro tom na tu zlatou hvězdu. Máme tady mladýho grizzláka. Jo, tady ty Niali. Tady ty Niali. Já mám ty Niali. Říkal jsem si, že bych je mohl... Ukaž, není tady voda. Není. Já bych je mohl zkusit pustit sem. Vím, že to není úplně pro ně... Takhle, já jsem se dočetl, to bylo zajímavý. Když jsem četl, myslím si, že to byla ta Niala, ať teďka teda úplně nekecám nějaký blbosti, ta Niala, na rozdíl od řady druhů antilop, jsou Niali extrémně závislé na vodě a musí každý den pít, vždy se zdrží v blízkosti vodního zdroje, což samozřejmě jsem se rozhodl, že teda ty Niali, co mám tady v tom výzkumném středisku, v tom obchodním středisku, takže je prostě vypustíme tady. Dívej se, tady jim uděláme výběh, máme tam výběh aj s vodou, tak si tam prostě budou žít a hotovo, mají tady vody, můžou pít, co hrdlo ráčí. Tak, takže to máme další druh, máme 13. Tak, kde je sem? Takže to bychom měli výběh pro ty Niali. No a to bude 13. druh a 14. mám v plánu tady udělat výběh pro toho tygra indického. A když se podíváme here, tak tykr indický, no stojí moc, usurický, pardon, má být usurický, samozřejmě. Potřebujeme ještě nějakých zhruba, a pár, tady už by nám chybělo pár, tak potřebujeme prostě prodat nějaký zvíře a pak to bude fajn. Tak, můžeme se mrknout samozřejmě, v čem jsou nespokojení ti naši návštěvníci. Mnoho návštěvníků si myslí, že vstupenky jsou pod cenou, to se mně líbí, tak dáme 27, no, když si to myslíte, hlavně, že jsou teda nespokojení odpadky, takže musíme zapracovat na těch odpadcích, ukáž, já to tady takhle projdu, ale myslím si, že to se bude zlepšovat, já jsem tady dal pár těch košů, hele, tady jsou odpadky, co tady vymáváte? Co mávají? Dívej se, přesunout sem. Tady tyto taky přesuneme. Já mám pocit, že oni se mě tam trošku sekli. Ježišmanko, teď dívej se. Jo, tady tyto se tady vyloženě zasekli. Tak. Toto sem. Dívej se, tito jsou tady sekli jak hrom. Takže tyto dáme taky sem. Tady tyto dáme sem. Tyto dáme někam. Dívej se, dáme je tady, kde nikdo není. Tady si můžete trajdat do haleluja. Tady se nám to prostě nějak zaseklo u toho obchůdku. Tady musíme tady odebrat, protože... Dívej se, co tady je. Co tady oni tak jako chodí od nikud nikam, jo? Co to je za pochod? Je v pasti, jako... V jaké pasti jsou do prkinka. Tak si pojďte sem. Tady tyto taky přehodím. Sem. Dívej se, tyto taky, to je takový chození jako... To moc nechápu. Hledá se koš, jako koš máte tady. Tak dáme je semka, dívej se, ti jsou tam všichni sekli jak hrom. Tady máte košů, můžete si to tam dávat do nich jako co hrdlo ráčí. Tady taky paní tady přešlapuje stále na místě. A proč vy máváte? Hledá se koš, ten máš tady za rohem. Tak jsi slepá?
A co tady ti to, co se tady tak jako... Oni mají všichni jídla. Toto jsou přece koše, ne? Koš. To je odpadkovej koš, takže... Dobře. Zařízení. Jeden koš. Druhý koš. Dívej se. Třetí koš. Čtvrtý koš. Jeden. Druhý. No, tak, teď se snad rozhoupete. Tak. Koše jsem vám tady dal a stejně to s váma ani nehne. Hledá se koš. Tady tě postavím přímo před koš. Jo, tak ti už to odhodili. Fakt, že oni jsou tady zaseklí kvůli těm košům. Tito, hledá se koš, tak dáme je semka, můžete si to vyhodit do koše. Tito, hledá se koš. Tady je to teda řádně zaseklý, tyjo. Další, ty brďo. Tak to teda teďka jako se omlouvám, že se nám ta zvrhla. Ale zdá se mně to nějaký divný, já to teďka restartuju, protože oni všichni tak nějak mávají rukama, to se mně nezdá. Tak, já jsem to restartoval, protože to bylo fakt nějaký seklý. Tady těch odpadků je jako hrom. Doufám, že se i tyto rozešly, ale tady je těch odpadků, ty brďo. Těch tady je, dívej se, tady prostě se to obrovsky zaseklo. Když přejdeme do těch návštěvníků, tak oni jsou jako nespokojení s těma odpadkama. Takže hnedka vezmeme pečovatele jednoho, druhýho, to tady musíme uklidit. Třetího, čtvrtýho, sice nás to bude něco stát, ale to tady se musí uklidit, tak. Ale dívej se, to prostě to byla tady kalamita jak hrom. No, tak to se musí dát do pořádku, takže ti si tady teďka zametači točku máknou, ale potřebujeme zvýšit tu spokojenost, na čem jsme, a na 39%, no. Tak to je, to bylo zajímavé, žízeň toaleta, oni jak se tam sekli, tak to prostě... Dobrý, tak to už jsme vyřešili, zametači to tady zametou. A oni se ti návštěvníci zase vrátili, takže bych to neviděl nějak tragicky, klidně můžeme najmout ještě jednoho prostě. Ať to fakt tady jako... Ať to tady zmizne. Tak, takže to byla taková malá... chybička asi v programu, v Matrixu. Dobře, oni to dají do pořádku, ti lidi se zase vrátijou. Ona je zase, už je zase večer, takže nic nevidíte, super. A co ty Niali, ty jsou na cestě do výběhu. Jo, ty jsou na cestě do výběhu, takže ti by sem měli přijet, co nevidět. Ajajaj, tady nám utekl slon. To snad není možný. Tak, přivolat mechanika, co toto je za zoo? To mě teda podrž. Tak doufám, že mechanik už je na cestě. A už je tady, dobrý. Tak jo, takže to je dobré. Takže on to tady dá do pořádku. No to je teda zoo, to teda fakt jako... A teď tady je prdlajs vidět, že jo, samozřejmě. Čekáme, když sem přijdou ty Niali. No teda... Kde jsou ty s těma Nialama? Odkud on je až nese? Tak, pojďme se na to mrknout, na ty zvířata, šup, Niala čeká na přesunutí, asi budeme muset ještě najmout jednoho, to je vzdělání, už jsem se lekl. Uprchlo nebezpečné zvíře, ty bláho, tak to tady...
Jo, to je tady toto, to nic. To tady teda řešíme jeden problém za druhým. Čověče. A teda tam se to obrovsky zaseklo. A proto samozřejmě byl problém s tím, s tou spokojeností, no ale tady už se to dává do pořádku a teď oni, protože samozřejmě čistili ty výběhy, tak neměli čas dones nám to zvíře, teda promiňte, ty niali do toho výběhu. Tak, ale už se nám dostává zase spokojenost do rovnováhy, už se nám to zase zlepšuje, tak ještě bych prosil, kdybyste donesli, prosím vás, ty niali do toho výběhu. Nicméně, chtěl jsem se podívat, jestli tady náhodou není už ten tygr usurijský 662, když mám na něho teďka peníze, tak tady prostě není. Ale máme nějakýho toho přímorožce, viděl jsem, že tam jsou i jiní přímorožci. My máme toho přímorožce samce nebo samici? Samce, takže by se nám hodila samice. A tady jsem nějaké viděl, přímorožec. Samec, samec, hele, samice berem. Poslat do zoo a klidně ji můžeme poslat prostě sem. Tak, možná můžeme přejmenovat i tady ten výběh, že? Přímorožec. No, to jsem nenapsal úplně dobře. Tak, takže to si přejmenujeme, ať to mi je jasno. No a jo, takže odpadky jsou uklizený a já furt tady čekám, že se objeví ty niali a to tady se asi nedočkám, her nice. A tady teda, dívej se, já jsem se na to díval a tady asi teda strašně moc té vody a žádný sucho. Tak, konečně se nám ty miniali dostali do toho výběhu, já jsem totiž zapomněl, že oni tam neměli udělanou tu cestu ti nosiči, no. Takže proto se nám tam nedostávalo těch nial, ale tady už teďka máme udělanou takovou podzemní cestu. Ono to samozřejmě mohla být i varianta, a teď jsem vyběhl úplně ven, pro návštěvníky, ale mně to přišlo dobrý pro ten personál. Tak, takže tady máme ty niali, my to máme jako... Proč 12., když to mělo být 13.? My už asi totiž někde niali máme teda. To nevadí, tak prostě tady máme znovu. Vy byste potřebovali podstatně víc trávy nízké, takže to tady vám můžu takhle přebarvit. A podstatně víc půdy. To je kamení, takže tady dáme půda a za chvíli vám to bude vyhovovat. No a super. Jo, ještě byste, jo, a chcete víc, míň písku, jo. Tak, takže. A kde byste tady ještě? Jo, tady máte ten písek, aha. Jo, myslel jsem si, že tady máte písek, tak. No, je to dobrý, je to skvělý, je to fajn. Toto vám vyhovuje. Tady ty se procházíš kde jako? No dobrý, takže výběh pro Niali vlastně máme hotový. Vy si tady teda holky ležíte ve vodě. No, jak není to úplně skvělý. Dívej, mě tady ta zoo, přiznám se, moc nevyhovuje, mně přijde hrozná, takže jako přiznávám se, že budu rád, až se dostaneme tady z tohoto scénáře, protože ten mě teda moc nevyhovuje. Ukažte ještě, jaký máte tendence utíkat, neutíkat. Jo, k jídlu se dostanete, to je důležitý, tady byste mohli utéct, tak uvidíme, až nám to cinkne. Takže máme jenom 12, takže nám furt chybělo to zvíře. Hele, toto chceme prodat. A když ho dáme vypustit do volné přírody, tak za to dostaneme 13 těch, jo. Tak ho vypustíme. Nevím, co jsem měl rozpovídanou za větu a já se chci podívat, jestli tady není už teda ten tygr usurijský. No tady je, ale my na něho prostě nemáme. No, to je problém. Tak,
A potřebujeme dvě ty zvířata, takže kromě tygra usurijského samozřejmě budeme potřebovat ještě jedno zvíře. Tak, další věc, co bych chtěl udělat, teda jsem si teď tak vzpomněl, my máme ten výzkum a máme tam doskoumaný ty hyeny určitě, že jo. Máme, perfektně, takže hyenám můžeme tady konečně dát nějaký vylepšení do toho výběhu. Ukaž druh, hyena, hyena skvrnitá. A co ty tady máš za nějaký za nějaký srandy, toto. A dáme ti tady balónek. Obohacení by se ti teďka mělo zlepšit, hyeno, o 27% jenom. A to bys chtěla ještě obohacení potravou. Toto, dívej. Super. No, tak to se zlepšilo těm hyenám, tak s těma jsme trošku pohli, výborný, to jsou rád. Co ty, kolik ty máš? Jo, ty bys ještě snesla nějakou tu trávu, nějaký ty... Dívej, tím se teď nebudeme zabývat, my potřebujeme získat ty dvě zvířata. Hele, pas prase savanovité za chvíli dospěje, my bychom chtěli, aby nám spíš dospěli. Hele, další výzkum, medvěda, výborný. Aby nám dospěli tady ten hrabáč, ty máme dokonce dva, to jsem přehlídl. Tady ta hyena už je stará, ještě nám nic neporodila. Tady ti mandrilové, kdyby nám dospěli, tak ty bychom si myslím mohli za zajímavý peníz prodat. A prase savanovité, to je v kleci. Jo, fakt že jo, takže přesun sem. Tebe taky přesuneme sem. Co je tady za zvíře? Říkám si, co tady je za zvíře, tyjo. A nebo ještě jinak, co tady bylo za zvíře? Tady byla hyena skvrnitá, my jsme tu hyenu přesunuli. Takže sem můžeme dát klidně nějaký zvíře. Takže pojďme do obchodu se zvířaty. A co tady dáme? Zebry, ne? Hele, tygr usurijský a jdeme po něm. No, perfektní. Takže tomu už můžeme udělat výběh. Takže to bude další zvíře a my jsme chtěli něco dát tady do tohoto výběhu. Pojďme se podívat, co tady ještě je a nemáme. Niali máme, medvěda máme. Mandrila, hyenus, hrabáče, geparda, no buvola, toho mám taky. Dívej, bizon. Kolik je velikost tady tohoto, jaká je velikost tady tohoto výběhu? 1124 metrů. Takže obchod se zvířaty ještě jednou, dáme si to od A. Takže bychom klidně mohli dát, podíváme se, kolik chce ten bizon prostoru. Jo, tak tomu mu tady toto mohlo v klidu stačit. Dívejte, dáme tam toho bizona. To bude nejlepší. Koupíme ho, máme ho za peníze. Takže koupíme tady tu samici, ta vypadá docela dobře. Pošleme ji semka. Koupíme ještě samce. No, žádnej, jo, tady tohoto, kolik má 12 let, berem. Poslat do zoo. Tak, takže tady dáme ty bizony, to bude 13. druh. Uděláme výběh pro tygra usurijského a to bude 14. druh. A výběh pro tygra usurijského uděláme tady. Tak. Takže. Dáme si to 10 dlouhý. No, to tady se to bude blbě stavět, protože... Tak. Já jsem zvědavý. No, musím říct, že mě teda tady tento scénář teda ten mě moc nevyhovoval. No, já to tady takhle střihnu. Tady se to prostě tak špatně staví všecko, že toto. Tak, a tady si uděláme rovinku a tady se lidi na něho budou moc dívat. Tak. Tady tyto přední strany uděláme normálně a možná je uděláme tady
No, mřížku. A nebo sklo. Sklo, snad to nerozbije ten, jak se jmenuje. Tygr usurijský. Tady bychom chtěli udělat vchod. Jasný. A necháme si do tohoto výběhu donést toho tygra usurijskýho. Tak, poslat do zoo. A myslím si, že máme 13, jakmile přijde tygr usurijský, máme 14 a začneme dělat zlatou hvězdu. Tak, takže tady už tak jako vyhlížím toho pečovatele, jak přinese toho tygra usurijskýho, ale můžeme se na to vykašlat a pojďme se podívat zatím do výběhu k těm bizonům. Tak, protože těm to samozřejmě určitě nevyhovuje, potřebovali by víc kamení a jinak asi dobrý čeče. Takže dáme kamení. Tady toto uděláme takový víc kamenitý. Aha, takhle, já kecám. On má hodně kamení a chce ho míň. A mohl by mít teda... Ty bláho, co bychom mu přidali? Jakože sníh? Takže mu můžeme, pardon, to jsem teďka spletl, takže mu můžeme přidat jakoby půdu. Jo, takhle mu dáme půdu. No, tam už do půdy víc nemůžeme jít. Můžeme mu dát nějaký ten písek. Tam jsme také na maximu, takže jediný, co můžeme pro něho udělat, tak je ten sníh, jako. Což mě teda... No, dobře. To teda je, jako... Tak, máme stříbrnou hvězdu. Máme stříbrnou hvězdu v Majersově zoo na jezerním ostrově. A... Byla to teda fuška. Tady dám do té bariéry, dáme, pardon, do toho výběhu dáme chladiče. Ať se nám tady drží ten sníh. Pustíme si to, odpálíme samozřejmě tady ty kytky. A pak mu tady dáme nějaký jiný. Mu to ani nevadí, že jsme mu tam ty vody dělali. Potřebujeme, aby tady stoupla ta teplota a bude to. Tady máme toho tygra usurijskýho a ten má taky teda proklatě velký výběh. Tak, a pojďme se podívat, co vlastně máme ještě splnit. Adoptuj, umístí zvíře a jeho spokojenost na 80%, to bude docela jednoduchý. Zvýš výzkumu medvěda grizzlyho na 3, to bude taky docela jednoduchý. A 2200 návštěvníků po dobu 3 měsíců, tak to není až takový problém. A roční zisk ve výši 25 000, tak to by neměl být taky žádný zásadní problém. Jo, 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 to bude dobrý. My máme teď minus, protože jsme kupovali ty zvířata. Takže to si ale samozřejmě necháme do té další epizody, protože se nám to natahuje. Já omlouvám se, jestli tato nebyla epizoda úplně čitelná, tak prostě fakt jako tady ta Majersova zoo je hodně zanedbaná a moc se tady toho nedá dělat, že jo, ten prostor je omezený, nedá se vůbec třeba předělávat ten terén, tak... No tak to je nádherný. A to jsme ještě viděli, jak nám utekl tygr. Takže super. Skočíš zpátky. Takže já mu budu muset ještě zvednout ty ohrady. Takže, dík za sledování, dík za like, určitě přijďte na další epizodu, budu se těšit, tam už snad dáme i tu zlatou hvězdu a posuneme se do nějakého nového scénáře a bude to, předpokládám, že to bude lepší, tento mě moc nesedl, takže mějte se fajn a zatím čau.